Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 51. 41. 16. 55. 62. 67. 23. 1. 31. 29. 68. 61. 13. 4. 6. 71. 59. 60. 50. A číslo 36. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 3, 1, 2, 9 a 5. Všem výhercům gratulujeme.